a startujeme nové video! Takže zdarec lidi, já vás zdravím u nového videa, po trošku delší době. Toto je taková informačka jenom a řeknu vám pár věcí, co se tady staly. No, takže, jak jste viděli video Java 5.5.1 crash, tak jako je to pravda, tady s tímhletím, určitě to poznáte kolem toho tachometru, jak tam byla ta kamera. Kdyby někdo se ptal, tak ta věta to naštěstí jako moc neodnesla, jako v rámci možností, že to spadlo, takže odneslo to asi nejvíc tady. Tu a tady. To jsou asi takové dvě nejviditelnější místa. Potom to už moc nikde nejde vidět. Tady to řídítko to zachránilo a nejde to vůbec vidět. No, takže to jsou také dvě místa, ale já teďka vůbec nevím, proč jsem spadl vlastně. Fakt nevím. A tady převodovka, jak jsem už jel, tak prostě mi tady zůstalo dvojka. A jak jsem podřazoval na jedničku, tak furt tam zůstala dvojka. Prostě jde to úplně na volno. Takže to spojka funguje jedině. A teďka, když to mám na neutrálu, tak tam je hra dvojka. Můžete si dět. Furt tam je rychlost. No takže tak. Takže na javetě se týka moc jezdit zase nedá. Jedině na dvojku a to je pěkně na nic. Pincek je pořád to stejné. Na tom se nedělalo vůbec nic, bohužel. Jo. Nová věc. Přibyla nám tady toto. Takový trošku větší stroj. Simpson. Jo. Má, už jsem musel změnit baterku, bo to je Simpson Electronic, na který všichni nedávají, jsem tak slyšel. No, ale mám tady zase problém s karbecem. Asi ho musím vyčistit. Trošku mám tady dokonce praskla jehla, tak to musím je to zase v prdeli všechno. To musím koupit. No. Takže tak, ať víte. Ale zaostřit to, sakra. No. Ale určitě jste si říkali, teda nevím, co to moje babeta. Už hodně dlouho nebylo žádné video s ní. A tady není. Musím říct, že už se vrátila z opravy. Měli jsme ji opravit, protože fakt ten problém, jak jste viděli v těch projíčkách a tak, to fakt nešlo. A takže já, on mám venku, protože tady by nebylo místo a jako se dostat tady v té dílně, tak vám jdu ukázat. Takže, tady máme tu naši babetku, vrátila se, mám ji zaparkovat na to tady venku, pod střechou, bo v dílně nebude místo, ještě jednu z té dílny budu muset dát pryč motorku, ještě nevím kterou. No takže je tady zaparkovaná pěkně vedle toho našeho traktůrku z random vlogu. No, a k té babetě. Pán říkal, co mi opravoval, že byla úplně, ale úplně jako na doháje jako s tou elektrikou. Byla prostě úplně blbá. Takže to byl nejspíš celý problém. Takže a v tuto chvíli to je takový jediný stroj, který mi jezdí. Dneska je strašná jako zima. Už celkem, takže uvidíme. Zkusím se nastartovat. Vidíte, že klasika, jako furt tam něco kape. Dobrá si benzín na to, olej. No, takže zkusíme si nastartovat jenom tak, ať víme. Ach, zima je. Ježiš.
trošku prokluzuje spojka, což je na ní. Takže jezdíme na trošku do retro, pěkná úprava. Prčí. Nesvítí. Akorát jedna taková blbost, jak jsem to jel projet, aby se to trošku jako usedlo. Normálně mi vypadl ten kolík. Nevím jak, když nebyl zase kdo fuká tady, jak jste v musím zdaně, nevím jak to možné, co to vypadlo. Na to čmůdi. A mám prostě koleno. No, tak to se bude muset zatěsnit, ale to je v pohodě. No, takže to by bylo pro tuhle informačku všechno. Já doufám, že se vám video jako hrát se možnosti líbilo. Pak to byla jen taková informačka. A cítíte, co se tady děje. Ještě mi bavit tu mám zpátky, jenom za všechny čtyři motorky doma. Takže já se s vámi loučím. A někdy příště. Čus!